Ani Martina. Martina taky má chlapce. Dojdi, aj s manželkou, aj s Radkem, dojdite to. Aby to viděl. Áno, až Tady stojí takhle. To je krásný, to je krásně s tebe vodí do sebe. Já dělají závidí. Tak, paní redaktorko, pojďte. Jirku, pojď se tam. Ralfe, pojď. Pijete? Máš chvíli, že to musím odtáčet. Už máte roky, už máte odpité. Ty, toto povadom hovorí, iný nepovedal. No, pravda, nepije, lebo má odpité. Oni prídu ešte, bude to tak, jak my budete. Nie, ja už som mal. Máme vystúpenie. Vy do toho do čaju? Nie. Ty si taky. Tak toto, bojíme sa. Ale dajte si, že má na tomto stanovisku tretí, ale Dajte si, nevadí. Dajte si. Nie, už máme túto vystúpenie. Ale. ďakujeme. No vypij. Ďakujem. Ale vypij, aj kamarátina tak. Už ste už tretí poradí. Čo? To je jak kdyby vám nechtěla, dívejte se. Dovědomí má z rodiny, bolí by reči, ale je hrubé opilý, ale je hrubé opilý. A dovědomí má můj milý, ale je hrubé opilý, ale je hrubé opilý. Chcete ešte spala som ja? Kde som spala? Ja som sa nespala. Spala som ja na povale, išlo ke mne strašilo. Malo bodky aj galotky, na mňa sa to valilo. Malo bodky aj galotky, na mňa sa to valilo. Nebudeš sa po mne, ale ja sa budem o tebe. Nebude to na mne poznať, lež to bude na tebe. Nebude to na mne poznať, lež to bude na tebe. Keby som vedela, keďže ja umru, dala by vystrúhať spáleného druhu. Dala by vystrúhať spáleného druhu. Spáleného druhu a z repáku dekel, aby mi pomaly do hubenky tiekel. Aby mi pomaly do hubenky tiekel. Pálené ja ľúbim, flašu nevždy ľúbim. Keď pálené miniem, aj vinečko budem. Keď pálené miniem, aj vinečko budem. Ďakujeme. Muzika! Stačilo! Musíme ísť! Ideme ďalej. Poďme tu! To taký už ročník. Kolikrát vymlečí kolik? Neviem. Vymlečí. To ani nevieme. Nie, 40 máme takú mladú. Jednu? A rozumí si svojom mladším? 40. Nie, ďakujeme. Ďakujeme, my sme mali. Nie už. Ne. To nemôže. Nazdar! Ahoj! Jaká? Vystrojený, tak? Bolo to krásne. My ďakujeme. Bolo to príjemné a vždy na Morave. Ja som chodil roky hrávať a rád budem chodiť ešte ďalších 50 rokov. Těšíme se, dojděte zás. Tak jenom maličko. Tancujú, aj pekne hrajú, poďme tam, na nás čakajú. Tam nám nedali, tuto nám dajú, za milý komára sladinu majú. Děkujeme. Áno, čají.
Dobrý pašánek! Ja otvorím kapsu. Vítaj, aj ty si prišiel. Dáva sa aj tomuto domu na známosť, že dneska sa fašánek končí. Všetky mladé dievky a gastine, ktoré v tomto dome bývajú, nech večer na muziku prídu. Staré baby nemoca, tí nech sedia doma s gazdom a pozerajú na vajca. Zárody, husace. Tak. Aby tá muzika mohla byť. A páni muzikanti, na nej mali čo je zapiť. V komore dobre pohľadajte, komíne popukajte, vevačku a budilári pošmátrajte. Čo nájdete, nebeškajte a nám to do koša a na šable dajte. Za to sa vám odvďačíme a všetkých vás tu vykrútime. Jaj, však už ste radi, že ste konečne prišli. Vítajte. Gazdina aj s dievkami, vás už pravda hrubé duho vyzierali. U susedov sme boli. Narobili šišek, pánek, vám ponúknú a gazdina nachystala páleného, tak vám ulejem, aby sa vám hrdla pomasteli a veru aj ľahšie sa spievalo. Tak. A sú čerstvé? Čerstvé, Ježe, jaké zášrtky. jak ty tvoje. Cigáňa, never mi to do... Zeleníjače, veľká dievčat, dnes večer načne do rána. A veľká dievčat, dnes večer načne do rána. Všetci dvaja. A tuším si sa ešte neoženil, jak sa na teba tak dívam. Kazničko, keď mňa žádna nechce. Však, podľa by chcela, však máš ti kacov naložené. Počúvaj mi. A to tá šálnička by sa ti nelúbila. Tak, velice sa mi nalúbi. Pekná. Malá, dobre. Varí, dobre, varí. Varí.
len či ma ona... Jaj, či ťa bude sceť, alebo nebude, to nechaj na nás, to my už z gazdínu vybavíme. Pozri sa, dám ti k nej leno, aj ze stodoly seno. Leno ti dám medzi dvermi a seno si nájdeš pred dvermi. Bereš? Berem, gazda, berem. Rozumte. Gazdina, daj tu dievku. To bolo práve... Prišli sme si ku vám zvládnete zatancovať pre konope. Dievčence, vy len vysoko vyskakujte, aby vám veľké konope narôstli. A vy, muzikanti, hrajte niečo pre konope. Mám ja prekáza, či budeš taká víca vína. Ešte ty teša, pokrače menšia, pri sa mi podívať na soba. Ešte ty teša, pokrače menšia, pri sa mi podívať na soba. Milý môj, tu mi stojí, myši sa
večer bude utrobená muzika. Tak. A to neste všetky tie vajca, Fašanek sa kráti, už sa nenavráti, staré devky plačú, že sa nevyskáču, staré devky plačú, že sa nevyskáču. Fašanek sa kráti, už sa nenavráti, staré devky plačú, že sa nevydajú, staré devky plačú, že sa nevydajú. Fašanek, fašanek, Milí přátelé, váš potlesk patří folklorné skupině Melenčár ze Soblahova. Ještě jednou jim klidně zatleskejte. Doufám, že podobně to bude vědět i následující soubor. Klidně jim ještě tleskejte. Ulička Slávy, vzadu prosím, mezi tribunami. Výborně. Pozor, aby z toho nebyla horká ulička. No a teď už, milí přátelé, folklorní soubor Včelaran z Bílovic, tedy na Uhersko-Hradišťsku. To je ta partička mladých slečen, děvčic a šohajů, kteří se chystají z vašeho pohledu po pravé straně. Já doufám, že muzika si se už nastoupí, aby se tady štimovala k mikrofonu a já mezi tím prozradím něco málo o nich. Tento soubor patří k těm starším nejenom v rámci dnešní přátelé, potlesk, Melenčár, Slovensko, Soblahov.
Z účinkujících a tím je skupina z Trenčína Škrupinka. Velký potlesk pro ně. Pro vznik Škrupinky byl hlavním podnětem rok 2007, kdy se na tradičním trenčínském vánočním programu měla předvést parta chlapů s chlapskými koledami tedy. No a ta parta chlapů, řekněme vysloužilců z různých folklorních souborů se čím sa umývate.
především i jim se tady tohleto účinkování zalíbilo natolik, že si řekli, že by bylo škoda, kdyby s tím přestali. A slovo dalo slovo, zkrátka ta chuť nezanechat zpívání se postupně zvětšovala a tak vznikla další programová čísla. A já musím říct, že tady tahle ta parta opravdu jako, řekněme, bodrých chlapů, které už nejsou... Kedy sem tá milá prišla, jako by hviezdička vyšla. Zahrajme gajdoško pekne, však ja mám peniaze pekle. Poďte ja čertový mláciť, musíme peniaze vrátiť. Vy sa toľko mocete, vechťaví nás utočujú tej kuchárky. Jano, my sme v tej krčme tomuto kohutovi hodinu a pol života navyše darovali. No nech mu teda bahrať padne na úže, keď tá hodina, ale či už si popravme širáky a poďme na to. Bože môj, tu ti je národa. Vážení svadobníci, aj vy všetci hodovníci, čile chvíľku pozor dajte a dobre nás očúvajte. Lebo kohút tento od mladosti páchal samé neprávosti. Motal sa po poli, naštevoval stodoly, záhradky aj všetky sípky a tam všade vodil sliepky. Ľuď v noci nedal ľuďom spať, na pol lášky chodil srať. No, a preto veľký trest nad ním vyslovený jest. Bude ostrý nožom sťatý, čím mu bude život zatý. Bude kabáta pozbavený ve vode, uvarený a na ohni upečený. Nuž a potom kucharenky s ostrým nožom rozrežú ho mene Božom. Tak si teda chuť nám dajte. A vy muzikanti nestojte a hrajte. Zahraj nám muzika veselé. Nech sa tá naša mladá nevesta zasmeje. Nech sa tá naša mladá nevesta zasmeje. Ešte nám muzika nehrála. Ešte nám muzika nehrála. Už sa tá naša mladá nevesta zasmála. Už sa tá naša mladá nevesta zasmála. Zahrajte mi muzikanti, zahrajte mi túto, najprv túto, potom túto, naposledy túto, najprv túto, potom túto, naposledy túto. Ďaleko sú chinoráni, ešte ďalej prešpore, ako budeš študírovať, teba Hanca Raspore, ako budeš študírovať, teba Hanca Raspore. Už som sa oženil, chvála Pánu Bohu, vzal som si ženičku z poradného domu, vzal som si ženičku z poradného domu. Keď som bol mladenec, mladenec veselý, vzal som si za širák rozmarín zelený, vzal som si za širák rozmarín zelený. Čiže som sa oženil, dal som si rodičku, budem si milovať tú svoju ženičku, budem si milovať tú svoju ženičku. Ticho, ticho! Ženy, žienky, ženičky, padenky aj paničky, dobrý pozor dám. Remeslníkov, umelcov, pianov, inženierov a národno-kulturných amatérov. Škrupinka. No a milí přátelé, teď tady máme posledního hosta. Zante Hilko, ahoj! Jihočeský soubor písní a tanců Úsvit, který klidně už se může postupně šikovat sem, protože má nějakou požadu, tak může kdy. Kde je ten Roman? Ale ještě předtím, než jim dáme... Viete sa hnevať, lebo jaké sú pesničky, tak sa musá spievať. Za zle nám nemajte, zdraví ostávajte, na toto veselie, ale aj na tieto fašánky. Dobre spomínajte, páni muzikanti, dobre nech je tomu domu. Aj dobre nech je tomu domu. Hej, dobre nech je tomu domu, keď sme mali dobrú volu. Hej, dobre nech je tomu domu, keď sme mali dobrú volu. Dobre sa tu všetci majte.
Milí přátelé, Škrupinka, Trenčín. Jestli se dá o někom říct, že je to veselá kopa, tak je to právě tahle ta parta chlapů, kteří tady baví nejenom všechny ostatní účinkující, ale především vás, návštěvníky 38. z Trenčína. Pán Bohdaj, dobrý deň. Či vám prečítam fašángové regule, aby sme všetci vedeli, ako sa cez tí fašángy máme chovať. Dáva sa na všeobecnú známosť, že cez fašángy platá fašángové regule, podľa ktorých sa musí každý v tejto dedine držať. Kto by tak neurobil, bude mu u richtára pority 25 palíc vymeraných, aby nezabol, že tej fašángovej roztopaše môže byť len od hentá až po táto. Za prvé, dievky aj gazdiné musá pred chalupami aj ve dvoroch porádek porobiť. Chodníky, pohlášky, ale aj pekne pozametať, a to nie len od snahu, od smety, ale aj od kuracíncov. Za druhé, zakazuje sa púšťať močovku z horného konca dole dedinu, lebo aj na dolném konci máme tohoto parfímu pre seba dosť. Za treté, každý mládenec musí byť porádne nastrojený, čižmy opucované, hubu oholenú, hlavu očesanú a za širáko musí mať fašángové perko. Tež sa musí aj na muzike, aj na obchôdzke držať ako chlap a nie sa napiť pod obraz Boží, prepitujem jak to hovado. Za štvrté, dievkám sa zakazuje vešať sa mládencom na krky, oblizovať sa s nimi na obecné placi a nebude tak verejné pohoršenie. Kde to mám? Tu to mám. Ježiš, ešte aj zamontované. To bude, nebojte. Není to opačné. Zapáte! Pri tancovaní treba vyskacovať, aj baby vysoko vyhadzovať, aby im nenarostli vysoké konope. Za šesté, mládenci, ale tiež aj mladí ženáči, ktorým je nachodiť sklátom po dedine, musá ho mať pekne vyštafírovaný, s tužkami ovešaný a hlavne, čo je treba zduplovať, ten klad nesmie byť kradnutý ako v loni, lebo budú po poťahovaní až na Trenčanskú sédriu. Za siedme. Všetkým krčmárom sa prísno zakazuje pálené krsty z vodu, aby ich nezamrzlo. Za osme, maškari, larvy aj špaty, ktoré budú chodiť po chalupách, fašangovať sa musá vedieť pratať do kože, nesmejú strašiť decka, aby ich nedostali mrcha nemoc. Tež nesmú v cigánskej mancúku kradnúť sliepky aj vajca po kurínoch, ale dočkať, až im gazda výslužku sám nadelí. Punktom. One, zaneváte, tí, ktorí majú sopel, musá cez fašánky nosiť sopel handry ve vačkoch alebo daršulách, sa s nimi si sopel podľa potreby utierať. A nie ako chrachot vypluť, či s paprčami vysákať a tasnúť o zem. Za desáte, zabíjačková bravčovina sa voľne môže prilepšiť neváženým masom z diviny od ravšicov, teda pytlákov streleným. Pánsky hajdici musá aspoň čil cez fašánky tí škulavé oči prižmúriť. Za 11. Pri pochovávaní basy sa prísno zakazuje ministrantom, tež aj pánkovi, do gibla miesto svatennej vody močovku naláť a s ňu potom všetkých pohrebujúcich prskať. Za posledne
teda 12. Tí, ktorí mávajú po zabíjačke a kapustnici riedke sranie s hustým behaním, nech tú strovenú bravčovinu šprcajú do budára alebo na hnoj a nie ako v loni barde pod ploty. Títo regule budú u richtára cez celé fašánky na bráne s hrdavým klincom pri pate a tam si ich môžete preštudovať. Skoro koniec hlásenia. Ešte vám povedať, že čo bude ču nasledovať. Keďže v našej podhorskej oblasti cez fašánky, a ako aj u vás, bývalo strašne moc vesela, lebo u nás sa to nevolalo, že svadba, že veselie, tak vám kúsek z toho vesela teda tu ukážeme. Tak nám teda držte všetko, čo máte. Opatrujte sa. Bum, bum. Chodili krivo, pálené, keby si umrelo, koľko by si rôtek po tebe ostalo, koľko by si rôtek po tebe ostalo. Len sa kúkni na tých mladých, ako sa lúba, už sa nevedá tej svadebnej noci dočkať. Nie ako v loni, keď toho Vendela Richtárovho chceli natisknúť Verone Mlynárovej, len aby mali tí role pokope. Až mi hluto bolo, ona chuďátko tam sedela bleda ako stena a o zelení jak vyoraná myš. No, vidíš, a ako si zvykli. Veru tak, lebo Vendel najprv nescel, potom sa mu celý mestil. A Verona najprv kričela, že nie, a potom nech mi tam aj zhnie. Chlapi, tak na tých mladožencov. A jak hovorá Sláčko Ičko? Všetko dobré, na zdravíčko. Dajme pieseň dokola, kolom dokola stola. Dajme pieseň dokola, okolo stola. Dajme pieseň vračne, starý svadbu začne. Merkujte sa, mladenci, a múdro sa žente, ledači nám dejakým nikdy nič neverte. Do kešu aj slobodný. Kukárky, škoda vaše krásy, však vám popadali do polievky vlasy. Keď ste polievku, lebo je horúca, tá naša kukárka vechne do nej krúca. Starý svadobudík, mladó ženích bosí, široká opila v čepci vodu nosí. Tá naša široká, stáva krivé nohy, starý svačma tlaví, ten jej napraví. Tá naša široká, a cerové praje, dala si vyšívať na obidva kraje. Ešte jej ostalo, aj kulek zodvietky, dala si vyšívať aj okolo rynky. Ešte jej ostalo, aj kulek zodvietky, dala si vyšívať aj okolo sehen. Dala si vyšívať aj okolo sehen. Ťažký je preťažký, ten kameň mlynský. Ťažký je preťažký, ten kameň mlynský. Ale ešte ťažší, ten stav manželský. Ale ešte ťažší, ten stav manželský. A ten kameň mlynský odvalil môžeš, však ten kameň mlynský odvaliť môžeš. Ale stav manželský zrušiť nemôžeš. Ale stav manželský. Se skupení ve Strání žije mýtus, že to je tanec bojnický, jako jo. Ty Straňané se Dala muzikantom, aby oni jedli, potom dala muzikantom, aby oni jedli. Vystrala sa do pokoja, narodila komuny, potom dala muzikantom, aby dobre duli, potom dala muzikantom, aby dobre duli.
Páni muzikanti, krstná manka odkazu, že sa máte hneď tam na zadek. Takal a do truhly. Vypálené, a čil vás jeme, ty vaše buchty pečené, a čil vás jeme, ty vaše buchty pečené. Prepararon mostek, prehýba sa. Prepararon mostek, prehýba sa. Vode teče voda, nepíja sa, nepíja sa. Vode teče voda, nepíja sa, nepíja sa. A ja by sa navel, keby som smel. A ja by sa navel, keby som smel. Keby mi to dali, že by mi to dali, čo by ja chcel, čo by ja chcel. Keby mi to dali, čo by ja chcel, čo by ja chcel. Chlapi, a tuto poznáte? Sam nezdala z Zulienka, že sú kedraje na dvorci. Cengelenke mladenci, a neprišli sme Rexu kedraj, Ungerfeier posedeť. Prišli sme my zonkaj, cinkaj, cinky, prevedieť. My máme niec Rexu kedraj, Ungerfeier nedáme, lebo duchli zonkaj, cinkaj, cengelenke chystáme. Dokeluchne Rexu kedraj, Ungerfeier chystali, zatel sme ich zonkaj, cinkaj, švárne dievča zemrali. Vydalo sa dievča, aby malo gazdu, vydalo sa dievča, aby malo gazdu, aby jej vyoral, medzi nohy brázdu. Veda sa vydala, že bude boháda, veda sa vydala, že bude boháda. Do roka ostala, na predek hrváta. Tej naše posteli robili čosteli, tej naše posteli robili čosteli. Najprv si namali, potom dievku vzeli. Najprv si namali, potom dievku vzeli. Ja som sa oženil, i že Vína jako, že je to tanec temperamentní, červená barva. Milí přátelé, zatímco se nám tady srocují všichni fašančáré, ještě jednou poděkuji prezidentovi festivalu, panu Pavlu Popelkovi, za jeho objasnění i historické zmínky. No a ještě mi dovolte, protože tedy už se blížíme k závěru tohoto pořadu Ej fašanku, aby vás ještě jednou velmi důrazně pozval na 18. hodinu do kulturního domu na úžasný pořad s názvem Zrcadlo masopustu, kde se vám ještě jednou představí všichni dnešní účinkující. A znova opakuji, že to bude takový ten vrchol programu v rámci dnešního dne, tedy v rámci 38. hodin pořad s názvem Zrcadlo masopustu. Ten bude složen z nejrůznějších scénských vystoupení, souborů a skupin, kterou jsme v tuto chvíli mohli vidět a který končí nám pořád s názvem Ej fašanku, tentokrát už v režii domácích fašančárů. Milí přátelé, otvíraj Šenkérko vrata!
pořadu i fašanku a velkolepá podívaná na několik generací fašančárů, od těch nejmenších až po seniory. Ještě jednou, milí přátelé, velký potlesk jako poděkování pro všechny zúčastněné. Tato atraktivní podívaná si myslím, že je úžasným bodem pro dnešní programový den, nicméně ten bude končit až ve večerních, potažmo tedy v nočních, případně až ranních hodinách, ačkoliv tento pořad je u svého konce, zdaleka ještě nekončí Fašank ve Strání pro rok 2025, jak už jsme slyšeli, jako vždy bude končit až v úterý. No a ještě jedno velké avízo, Bára Macková mi tady napovídala, že mám upozornit, že všechny děti si mají vyzvednout při vstupu na zámek takovou sladkou odměnu za to, že vydrželi to chladné počasí v kroji, bude to nějaká čokoládka. Teď mě napadá, že vlastně všichni jsme něčí děti. Takže upřesníme to údajně malý krojovaní, takže možná některé dámy nebo slečny pak, když se vlezete do té nějaké výškové hranice, kdy už nemusíte v autě jezdit na sedačce, tedy na té autosedačce dětského typu, tak máte nárok na čokoládu. Vám všem, kteří jste tady byli, tleskali, podporovali, děkuji jménem pořadatelů za úžasnou atmosféru, kterou jste zde dokázali vytvořit, za báječný potlesk, protože to je to nejlepší platidlo pro všechny účinkující tanečníky, zpěváky, muzikanty, zkrátka pro všechny, kteří se rozhodli, že zpříjemní, zpestří a zatraktivní. Takzvaná matka masopust, nadána nadpřirozenou mocí, ona dokáže oživovat mrtvolu. Ano, ten rituál zabíjení a znovu vzkříšení byl vlastní těm mečovým tancům jako na mnoha místech. Oni to mají udělané po svém. Ale já už nebudu mluvit, oni nám to všechno představí, takže mečová koleda z jižních Čech a pak taková parodie, děvčata nám ukážou svoji koledu vařečkovou. Já děkuji, pane prezidente, za vyčerpávající popis. Než se muzikanti naladí, jenom doplním, že tady jihočeský soubor písní a tanců Úsvit za námi přijel z Českých Budějovic. Je to nejstarší soubor, tedy nejdéle působící soubor tady z těch dnešních, svoji historii píší už od roku 1951, ačkoliv teda mužská složka nebo mužská část se přidala k té ženské až v roce 1954. Takže milí přátelé, velký potlesk pro jubilující jihočeský soubor písní a tanců Úsvit z Českých Budějovic. Toto kolečko děláme pro všechny účastníky dnešního festivalu Fašank ve Strání. Úžasný festival, moc krát děkujeme, že jste nás sem vzali. Pane hospodáři, paní hospodyní, přicházejí k vám veselí koledníci a ne žádní loupežníci. Naši bratři kamarádi nechávají pozdravovat, že byste nám mohli něco podarovat. Věrtel žita, míru ovsa, aby jsme mohli skákat hopsa. Věrtel ječmene, aby jsme mohli skákat vesele. A kus špeku na tu naší halapartnu. Rychtáři, pojď dál. Tu jsou, pane hejtmane. Kde jsi byl tak dlouho? Pekle. Co jsi tam dělal? Všecko jsem propil, co jsem koupil. Nezbylo ti nic? Nic, jen potátovi střevíc a nic víc. Zavoláme si našeho tancmajstra. Pojď dál a řekni, kde ty jsi byl? Já byl u jedné selky, ta zrovna pekla vdolky. Pár som ji chytil, nějaký snědl, co zbylo, propil. Zavoláme si dalšího, našeho mládence hezkýho. Pojď dál, hezký mládenče, a řekni, kde ty jsi byl. Já byl u selky milý, mi dala talíř.
těšili. Jsem do ní chleba drobil, abych si ji trochu přeozdobil. Zavoláme si našeho trumpetáře. Co máte nafoukaný tváře? Pojď mezi nás. Narvaní na praní, jsem já tu první. Já první kudlu vytáhnu, za druhý ji tam podnu a za třetí selka buchty peče, sáhnu po ní a už mi neuteče. Kde máme našeho Kubu? Kubo, pojď mezi nás. Tady jsou, pane hejtmane. A tak jsem se vrazil, i jsem se nepřirazil. Boty mám celý mokrý, kalhoty taky, jak jsem šel přes vodu za děvčaty. Koho si vážíme nejvíce, zavoláme si našeho šlechtice. Šlechtici, pojď mezi nás. Zdravím vás, pane hejtmane, bratři koledníci a každýho, kdo se napije a už nevstane. Já jsem proto šlechtic, že jsem po tátovi všecko propil a už nezbylo nic. A když na mě houk, nechal jsem mu jen starý klobouk. Já se tě ptám, šlechtici, proč nám zabil kamaráda svojí špicí? Já ho proto zabil, že náš řád přestoupil. Jednej selce, když koblihy pekla, koblihy sněd a omastek vypil. Skorbelek troubil na děvčata, s frajárkou po koňské dráze se ved, všude tropil neplechu samou a tak skončil mojí ranou. Abys věděl, co teď uděláme, matku Koledy si zavoláme. Matko, pojď mezi nás. Když jsem šel od Kaplic do Nových Hradů, potkal jsem tam jednu babu. Ta mě dala dobrou radu. Když najdeš na cestě smradlavou mrtvolu, nesmíš ji nechat kamarádům na cestě, musíš ji, aby mohli koledovat ještě. Musíš nějaký kouzla znát, aby si jí mohl život dát. Tvoje... Rybníkáři, pojď za námi. Tvoje záda, na nich šavle skřížené a rána cepama, mrtví zas vyskočí rovnýma nohama. Na skřížených šavlích stojím, navracím tě k životu, nesmíš nikdy holky svádět, neprat se a nedovádět, dělat už jen dobrotu.
kolečko děláme pro všechny svobodní mládence a pořádný chlapy, který jsou tu mezi náma. Děkujeme za štědrou koledu, doufám, že jste přispěli. A teď poslední tuplovaný kolečko pro pana starostu obce zdejší. Je tu někde mezi námi? Pane starosto, ukažte na něj, přinoste se. Zůstane na radnici, to nevadí, in memoriam, zahrajeme mu kolečko. Hop a! Nespěchá.
Rodice, ty jsi upustila svoji vařečku a tím si náš řád přestoupila. Budeš tedy po právu potrestána. A já se tě ptám, chceš být potrestána veselé nebo smutně? Prosím, veselé. Tedy Růžička, hop a... Vám
Hore,